Ahoj Terko, díky, že jsi mě dnes přivítala u tebe v práci. My se spolu známe hodně dlouho, vlastně z doby, kdy jsme byli spolužačky na všem. Troufám si říct, že jsi úspěšnou absolventkou a úspěšnou říkám proto, protože děláš práci, která tě baví. Kde teď jsme, kde teď sedíme? Ahoj Naty, já tě vítám u nás v budově Ogilvy reklamní agentury, kde pracuji pro jednotku Geometry Global. Tady u nás v baráku ještě sídlí Ogilvy & Mader, který se specializuje na ATL reklamu, Ogilvy Digital a Ogilvy PR. A jak ses k této práci dostala? K této práci jsem se dostala díky seminární práci, kterou jsem napsala na svém bakalářském studiu a na základě které mi potom byla nabídnuta odborná stáž ve mně vybraném podniku. Já jsem si vybrala původně jinou společnost, jinou organizaci, ale potom přišel lektor Břetislav Stromko, který u nás na všem vyučuje, s nabídkou stáže zde v Ogilvy a tak jsem se tedy té šance chopila. A o tom, že tě marketing zajímá, jsi věděla ještě před nástupem na všem, nebo jsi to zjistila až v průběhu studia? O tom, že mě marketing baví, jsem se přesvědčila až na studiu na Vysoké škole ekonomické, kde jsem studovala původně management, ale měla jsem i předmět marketing, a vlastně jsem zjistila, že mě baví víc než ostatní předměty. Hledala jsem nějakou vhodnou alternativu, kde bych se mohla marketingu věnovat více do hloubky, a tak jsem vlastně začala studovat na všem, kde jsem potom měla marketing v různých obdobách. A vím, že marketingu jsi se věnovala nejenom v Čechách, ale i v zahraničí. To se stalo jak? Já jsem na bakalářském studiu mimo jiné byla u zakládání mezinárodního studentského klubu, kde jsme pomáhali mezinárodním studentům, Erasmus studentům adaptovat se tady u nás na naše prostředí. A vlastně sama jsem si díky této zkušenosti chtěla vyzkoušet práci v zahraničí. Rozhodla jsem se jet do Berlína, kde jsem pracovala v Institutu pro kulturní diplomaci v oddělení marketingu. Věřím, že máš všechny své velké úspěchy teprve před sebou, ale vím, že s tvým týmem jste získali řadu ocenění. Můžeš být konkrétní? Já, když jsem tady byla loni v létě na stáži, tak jsem měla příležitost podílet se na projektu LGBT Avatars, který byl realizovaný pro Rák Pride. A s tímto ojedinělým projektem jsme vlastně začali získávat řadu ocenění tady u nás v České republice, ať už to byl Český direkt, nebo potom PIAF, nebo ocenění Louskáček. Ale v červnu letošního roku jsme vlastně získali jako jedna z mála českých agentur stříbrného a bronzového lva na Mezinárodním reklamním festivalu v Cannes. Momentálně na všem studuješ na magisterském stupni, takže se s tebou studenti mohou potkat na chodbě, ale je něco, co bys jim chtěla teď vzkázat? Určitě bych ráda vzkázala všem studentům, ať se nebojí využívat příležitostí, které všem nabízí. Ať už to jsou odborné stáže nebo například studium Erasmus v zahraničí, protože díky těmhle příležitostem vlastně jsem tam, kde jsem a každý den dělám to, co mě baví. Díky.